Každá série jednou skončí, bohužel pro vás skončila tím nejnešťastnějším výsledkem. Jo, to bylo jasný, že prostě ten gol někdy dostaneme, škoda takovýhle. Lukáš Magera tam sice zůstal sám, ale netrefil to, jak to chtěl. Kdyby to trefil, jak to chtěl, tak myslím, že by mě trefil. No. Takhle to přeskočilo mě. No. Ta druhá branka, tam to prošlo středem? Tam bylo... Měli jsme tam dvakrát smůlu, že prostě buď jsme trefili hráče, nebo vždycky se to odrazilo k tomu hráčovi. A pak byl přede mnou sám a Scheidli to dal přeze mě. No. Asi kdyby ta série byla ukončená s tím, že by si dostal gól a vyhrál by se, by to bylo daleko snesitelnější. Jo, tak to je jasný, prostě mně se jedno, jestli dostanou góly, ale hlavně, když budeme dělat body a budeme vyhrávat. Jaký to byl z toho pohledu celkový zápas? No, přišlo, že v prvním počase jsme zkazili hodně balonů, jednoduchý, a to jsme dostali Boleslav do hry, že z toho si vytvářela šance a z toho vyústil taky ten gól, že tam zůstal sám. Postupem času jsme to trošku uklidnili, no, ale nebylo to žádný dobrý fotbal. Začali jsme pořádně hrát až po druhém gólu, kdy jsme měli přejít hned, prostě centry tam sypat jeden za druhým. Pak se ukázalo, že z toho jsme měli ty šance jediné. Kdo tam nejvíc dělal problémy vepředu? Kdo vás nejvíc trápil? No, tak jednoznačně Magera. Každý balon, co bylo na něho, tak podržel a dělal prostě pro další hráče. Tak teďka se z toho klepat nejlépe hned v hlavě? Tak samozřejmě bylo by fajn tam bodovat. No. První porážka, jak ten zápas zhodnotit? Tak je to takový smolný, já si myslím, že jsme makali, ale bohužel, když nedáme 5 gólových šancí, já jsem měl 2 hlavičky, David Vaněček, Robert Hrubý, tak bohužel nemůžeme vyhrát, no a to si myslím, že dneska rozhodlo. To byl ten největší rozdíl v tom, že jste nebyli úplně tak nebezpeční v té finální fázi. Je to pravda, protože ty šance jsme si vytvářeli, i když, já nevím, jsme měli skoro 1-0 a všichni říkají, že hrajeme jenom tvrdou defenzivu, tak v každém zápase si šance vytvoříme, ale to je bohužel zatím ten rozdíl právě v dnešním zápase mezi Boleslaví a náma, my prostě ty góly nedáváme. Trošku mi přišlo, že jste si nedokázali vytvořit takový souvislý tlak, kdybyste soupeře mačkali třeba 5 minut. Tak já si myslím, že ke konci za stavu 2-1 jsme ten tlak měli enormní, když oni prostě bránili, ale zase je to o těch 2 šancích, já jsem měl v prvním poločase 2 hlavičky, ty kdybych proměnil, tak je to 2-0, 2-1 a hraje se úplně jinak. Máte teďka po 4 kolech 5 bodů, zůstáváte na nich, tak jaký hodnocení toho vstupu do ligy? Tak před sezónou bychom asi těch 5 bodů brali, jako po minulý špatný sezóně, ta už je dávno pryč, povedly se nám první 3 zápasy tak nějak výsledkově i docela herně, ale je to málo, protože si myslím, že dneska se dalo vytěžit daleko víc bodů, než žádný. Jak to teďka zlepšit tu finální fázi? Víc dřít na tréninku, nebo je to i v hlavě? Tak já si myslím, že to je spíš o té dané koncentraci i v tréninku, ale já nevím, no tak já jsem chtěl třeba při té první hlavičce prodlužovat na zadní tyč, při druhý jsem chtěl hlavně trefit bránu, to se mi povedlo, ale trefím golmana, takže to je prostě, je to samozřejmě naše chyba, my se nemůžeme vymlouvat, protože tady to musíme dávat. Asi vás může pozbudit to, že se do těch šancí, jak jsi říkal, dostáváte. Kdybyste měli 0-0, tak by to bylo mnohem těžší pro vás. Určitě nás to může pozbudit, nebo mělo by, že jo, nemůžeme si říkat, ty hoši, prohráli jsme 2-1, ale my jsme neměli žádnou šanci. Měli jsme jich bohužel 5, takže jsme měli vyhrát nebo aspoň to zremizovat. Co jste si říkali v kabině, přesně tohle, co se říká, že můžete jít dál takhle se vstyčeným hledím? Jo, tak trenér nám řekl, že jsme to odbojovali, že nám nemůže nikomu nic vytknout, ale já si myslím, že každý hráč cítíme, že to měl být daleko víc.